žena je záhada. Můžu jít pokládat za anděla a někdy opravdně, někdy za netvora a opět někdy opravdně. Ale tento fenomen ženy je mnohem složitější a jemnější než fenomen muže. Já jsem se snažil zachytit nejrůznější typy žen, nevyhýbat se žádným. Vlastně anonymní ženy, kterých je dost ve Starém zákoně, mohly být také kvalitní, ale není o nich žádná zpráva, nejsou jmenovány. A v Orientě i ve Starém Izraeli ten, kdo neměl jméno, jakoby neexistoval. Takže některé postavy, které tradice chce jak upozadit, také nejmenuje. Už tím jsou nějak vystiženy, které jsou jmenovány. Chtěl bych znovu zdůraznit, že dneska jsme před velkým úkolem, ne dnes my tady, ale vůbec v církvi, ve společnosti, kdy otázka ženy se musí znova promýšlet. Pač ženy, když to vezmeme od počátku, byly na tom vždycky hůře než muži. Je otázka, jestli byl někdy nějaký matriarchát, s tím někteří badatelé vystupují, ale je to velká otázka. Žena byla buď méněcenná, nebo druhořadá. Desatero existovalo původně bez onoho introitu, já jsem Hospodin Bůh tvůj, který jsem tě vyvedl ze země egyptské domu služby, a bylo určeno v podstatě mladému produktivnímu muži, který má byt, bydliště, dům, který má pole, dobytek a ženu. A je pozoruhodné, že žena je v desatoru jmenována až za dobytkem. To nás může urážet, ale byl to tehdejší obyčej. I nejslavnější ženy byly většinou jen průvodkyněmi. Výjimkou je Judith, která naopak předčila muže, a já ji stále znovu obdivuji, že byla tak silná a tak odpovědná, a tomu netvorovi utěla hlavu. Jinak jsme dneska na takovém průzkumu, poněvadž ta žena byla upozaděvána ne jakoby náhodou nebo násilím, ale Bible je kniha monarchická a patriarchální. A Izrael žil ve světě monarchickém a patriarchálním. A to mělo obrovské důsledky. Žádná žena nemohla být kněžkou. To bylo zcela vyloučeno. Dcery nebyly tak žádány jako synové. Až izraelská žena, když narodila syn, tak to více oceňovala, poněvadž z tohoto syna mohl vzniknout nebo vzejít mesiáš. Bůh nemá dceru. Bůh má syna. Jinak to nebylo možné, že? Bůh má syna. Mesiáš? No to bude muž. O tom není divu. Trpě za lidstvo bude muž, ne žena. Žena na kříži byla obrovským pohoršením. A když si uvědomíme, že tento čas už alespoň u nás nebo ve střední Evropě nebo části ve střední Evropě už pominul, tak se musíme ptát, v čem to všechno spočívalo a kam bychom to měli my sami trošku tlačit. Ukřižovaná žena na kříži, to se jednou ocitlo někde, že obrovská provokace, obrovská. Ale proč by nemohla být? Proč by nemohla být? Asi se to nedělalo. No. Ano, se nedělalo, no mohla být nějak jinak popravena, že to se dělalo. Tedy Bůh má dceru, má boží, ne, nemá dceru, má pouze syna. Ovšem, starozákonní tradice a židovská to poněkud vyrovnává,
že vím o takzvané šekině, to byla jakási bytost, která měla zvláštní statut, který nemůžeme dobře určit za lidský nebo božský, ale byla to jakoby pravá nebo aspoň levá ruka Hospodinova a objevala se tam, kde bylo potřebí, v nouzi a někdy v náruči, někdy jinak odnášla ty, kteří byli ohroženi. Čili u těch Židů je alespoň nějaká kompenzace. Ale u křesťanů není. V Trojici žena není. Je tam duch, pneuma. Něče v řeštině je duch to pneuma, to znamená, že to neutrum. Je to něco jakoby obecného. Když to v hebrejštině je ruach, a to znamená vítr, vanutí a proudění. Obecně můžeme na ženě, nebudu dlouho mluvit, já to chci jenom uvést ten rozhovor, pozorovat, já to nazývám jinakost. Pohlaví nemusí být něco přirozeného, daného, nebož právě vzhledem k fenomenu mužství něco nepřirozeného, nebesy darovaného, je to jinakost jako dar a závazek. U žen my muži aspoň tedy oceňujeme, obdivujeme krásu, ladnost, lahodnost a vstřícnost. Zároveň se všímáme zhodnocení písně písní, kde muž jako partner by byl bez ženy ubožák. Je to jediná spravedlivá kniha v tomto sociálně-sociologickém, jediná pravda. Poněvadž tam je ten feminismus jako ten správně a biblický. A v písni písni také se dovíme, tam není ani žádný otec jmenován, tam není žádný ab nebo aba. Tam je pouze jmenována matka, M. A co udělá ta milá? Vezme milého za pazuchu a vede ho do domku své mámy. A tam teprve se ten její milý ustaví, on tam vyučuje lásce, jako, jakýsi talmud lásky, ten tam provoze, je tam to lamada. Ale zároveň se doví, že matka ho porodila pod posvátným stromem. A teď jsme jakoby v jiném světě. Ne? A proto si myslím, že můžeme mluvit o božím mateřství, zrovna tak, jako mluvíme o božím otcovství. Jeden z mých žáků se ptal na Otčenáš a ptal jsem se ho, no to nedávno, jestli by se mohl také modlit Matko naše místo Otčenáš, tak řekl, proč ne? Obojí je metafora, obojí je symbol. Já se modlím pro jistotu, řekl, Otče náš a Matko naše. Má to komplet pod střechou. Takže tato struktura ženská musí být takový znova objevována, aby přišla ke cti. U katolické církve to je naše taková mohutná, hodně vyšnořená sestra. Ta zametá s těmi ženami ještě mnohem víc. Na jedné straně má mnoho světic, které jsou významné, a na druhé straně to všechno podstatné mají v rukou muži. Je to mužská církev a ti muži se dokonce oblékají jako ženy, aby to kompenzovali. Že? Nemůžeme si představit žádného papeže, že by přišel v riflích. Až by to bylo, mohlo by to být úplně normálně. Ale ne, to jsou háběty, tak jako se ženy v příslušných obchodech rozlížejí, co si koupit, jakou barvu, jsou poradky, neře. Tak také katoličtí duchovní všech stupňů volí své barvy, svůj textil. Některý textil je červený, některý zelený,
některý Fialovi. Oni vám řeknou, že to má symbolickou hodnotu. Jenže už Hus, jeho předchůdci, jeho následovníci, a to ukazovali, že dovedeme si představit Ježíše v nějakém červeném hávu, který by byl dokonce nesen na nosítkách, nebo by jel v papamobilu. A tak dále, že prostě to i ten katolik uzná, že tato představa není na místě. Ale je to tam. Ještě jsou na tom muslimové, kde ty ženy jsou slušně druhořadé u soudu. Na jeden mužský hlas musí být dva ženské hlasy. Ta žena nemůže bez doprovodu ani vyjít. Jsou si velké potíže. I v Evropě, v Německu, ve Francii, ve Švýcarsku. Ne, že by toto náboženství bylo špatné, nechce také rozvíjet. Oni mají některé přednosti. Je to modlitba, je to nerozloženost takovými různými vlivy. Oni říkají, ta žena u nás je skutečně žena. A u vás, takzvaný křesťanů, co to je žena? To je napůl kurtizána. Nahé ženy v tisku a všude v médiích. A lid se stále dovídá velké novinky. Už se také svlékla. Úžasné. Lid padá téměř na kolena. Nebo se jich známá Ryška. Už se také svlékla. Oni mohou vidět. Ne? To nemá pravděpodobně s estetikou co dělat, ale je to jako, to ženství je tam hypertrofováno a v podstatě znehodnoceno. Písně písní se předpokládá velmi krásná žena, ale každý rabín vám řekne, že krása, která tam je, má být slyšet a ne vidět. Proto jsem to jednou formuloval tak, ale ovšem v užším kruhu, že to je jakýsi striptiz, ale ne optický, ale akustický. Jinak ti židovští myslitelé připustí, že a k té milé se může hlásit kterákoliv žena, i kdyby kulhala, nebo nějak, že poněč, to je slyšená krása. Ne? To je krása, která je té ženě dána. Ona se nemusí honosit určitými částmi těla. Ne, že by to nebylo oceňováno, ale není to nezbytné. Čili tato kniha, kterou jsem napsal, by mohla být zasazena ještě do širšího rámce. Měl jsem na mysli přímo ženu jako samici, která chodí po čtyřech, vede tu primitivní domácnost, živitelem je muž, a žena je chápána jako příroda nebo přírodnina. Puzení, rození, robota, koloběžnost. Samozřejmě, že to je zkreslený obrázek, že to jenom kvůli názornosti to trošičku vyzivuji. Bezejmenné ženy ve starověku nic neznamenaly. A přesto jsou ve starém zákoně jmenovány některé ženy, nebo zmíněny, které nejsou jmenovány. To jsem nazval Hospodinovi silné ženské. Jedna žena se vyznamenala tím, že na válce už skoro prohrané, když se utekla do takové ochranné věže, tak vzala, pač byla silná, a se kolena vynešla, tak unese všechno. Veliký kámen. A tam byl taký žernov a ona ho hodila na hlavu, aby měl takovou. A bylo vystaráno, bylo vítězství. Že tento čin je zaznamenán. Není zaznamenáno její jméno. Ani tradice žádné jméno nedala, ale je tam. Pak jsou to nevěstky, které jsou pervertované a které častokrát se ocitly sami bez vlastního puzení v nezávidění hodné roli. Kniha přísloví, to je taková novinka, ta mluví často o ženě, která
láká muže. Už je určité množství voňavek na stroji se tak a láká toho muže, aby u ní přebyl přes noc. Zákonníci zjistili, že většinou nejde o nevěstky, ale o dané paničky. Jejíž mužové by na cestách a ta žena v srdci byla frustrovaná. Ne, že by to bylo schvalováno, že, ale bylo to spíš jakoby obecnějším zvykem, že když muž byl na cestách, žena vyšla do ulice nebo někam do toho prostranství a lákala někoho, aby si taky užila, když v tom svém životě si neužije skoro nic. Že tam jsou dvě psychologické ohledy. A to mě samotného překvapilo, že se zjistilo, že to nejsou nevěstky jako takové, nebo výjimečně. Při vší slabosti je žena podle písně písní hradbou proti smrti. Je pevnou záštitou mužovou. Je jakousi novodobou Ištar, která sestupuje do podsvětí, aby zachránila svého miláčka. Že ta žena v písni písní nemá tak jednoznačně lehký život, jak by se mohlo zdát, toho celkového scénáře. Nýbrž? Jo, děkuji. Já myslím, že je potřeba vína, když je, jde o ženy. Já jsem se ochrapot. Tu Ištar tam zastupuje žena. Ta píseň má velmi odvážný námět. My už nepotřebujeme bohy a bohyně. Vy, lidé, muži a ženy, vy jste ti praví bohové. A ona, jak se říká, neměla lehký život, poněvadž hledala svého miláčka, bloudila nočním městem, což žádná izraelská dívka nemohla udělat, a to by byla dokonce i trestána. Obcházela to město, narazila na jakési podivné hlídače, ti ji zbyli a strhali s ní to, co měla na sobě. Ale ona se nevzdala a dala tak dlouho, až se ho miláčka našla. Že to my muži nerezi slyšíme, tak krásný obraz ženy, že to se nám zdá, že to je výjimka, že my muži taky zachraňujeme, když můžeme. A jak jsem jich pominula, tak jsem našla toho, kteréhož miluje duše má. Chopila jsem ho, aniž ho pustím. A to už není fémina Janu a Diabolí, je to žena spolehlivé diskrétce, žena bohatá tou láskou, která přikrývá množství hříchů. Velkou chválu uslyšíme o ženě také v závěru knihy Přísloví, což je velmi pozoruhodné. Ženu statečnou, kdo nalezne, nad perly cena její. Že to je velmi krásné slovo. Proti tomu ovšem má přísloví ještě takové kontraslovo, že je to krásně vyjádřeno v kralickém textu, lépe než novodobém. Zápona zlatá na pisku svině je žena krásná bez rozumu. Tak je to hodnocení. Je to velmi ostré, ale patří to obojí k sobě. Ale tento výrok ženu statečnou, kdo nalezne, to trvá. V závěru potom, ale až bys vyšel čas, tak já přečetl kousek ze své příští knihy, která se bude jmenovat Cestami kulhavého Jákoba, vydají Torst, a tam jsou autentické záznamy z roku 82 až 84, nebo 5, jak jsem si rukou zapisoval. A je tam také jedna kapitola, která se jmenuje Pražské jezero žen. Vychází ze zkušenosti, když jsem jezdil s velkým autem, já sám jsem šoférem nebyl, ale to jeden malý muž, s nímž udržuji do dneska přátelství, mě pomohl vystoupit do toho vysokého auta. A teď jsme jeli a ti kanálníci často jenom projížděli městem,
Takže jejich úvazek nebyl tak velký, museli udělat to, co měli. A samozřejmě, když já jsem tam přišel jako bohoslovec, tak jsem byl jako pevná, jako bílá vrána. A hned vedoucí toho střediska mě řekl, víš, co znamená festinalente? Spěchej pomalu. A to by dal hned jako takovou. No ale jinak se bavili o ženách. A to docela prostým způsobem pro ně, ale pro mě, jako puritána, pietisto, který neslyšel od svých rodičů žádné hrubší slovo. Dokonce málo kdy nějaké zdvižení hlasu. Že? Ale já jsem k tomuto muži, tomu šoférovi, scházel partner, který by si mohl pohovořit. A věděl, že nemůže, aby se neschodil ke mně nějak jako něco obdivného říct o ženách, které vidíme z auta, co jsme takhle jeli, ty ženy jako před námi probíhaly, že... Ale Nenu se neudržel a řekl, tam má ale prdel. A pak ustrnul. Večer se prozradil, že já jsem řekl, jo, má. A tím to bylo vyřízeno, mohli jsme mluvit o všem. A takže tady mám takovou úryvek z toho. Pokud bude čas, bych z toho potom přečetl z této kapitoly Pražské jezero žen. A teď je to na vás. Mě by zajímalo, která z těch postav vás zvláště nějak chytla. Ne? Nemusí nás chytnout všechny postavy, ani v životě tomu tak není. Ne? A i když jsou tam ty ženy stylizované, někdy typizované, přesto je tam velký rozdíl mezi těmi ženami. Jsou tam ženy, které doprovází naše duchovní otce, jako Sára nebo Rebeka. Pak jsou tam ženy, které se prodrali ke svému údělu stůj co stůj. Například Támar, která, když už nebylo zbytí, se prostě přestrojila za nevěstku a se svým tchánem počala. Že Bibli jsou hrozné věci. Já vás varuju před četbou Bible. Naši nás učili z Biblii, takže my jsme už tak v 6 letech tu Biblii znali, ale dbali o to, abychom nečetli určité partie. Páč bychom jim nerozuměli. My jsme na tento trik přišli brzo a vyhledali si Biblii právě ty partie a ptali jsme se potom zbožně. Co to dělali ty ženy Lotovi v té jeskyni? Náš otec bledl, matka zčervená. A řekli, to jsou tajemství. Tomu my nerozumíme. To raději nečtěte, až možná později. A ta Tamar, že to si všiml i Dietrich Bonhoeffer. Ona, její muži umírali, a ona tam pracila tzv. Levirátní řád, že muž, který nebyl zadán a byl v příbuzenském vztahu s tím zemřelým, si tuto ženu musel vzít, bylo to velmi pozorné zařízení. Jenže tyto muži o to nestály, poněvadž to dítě by nebylo jejich. To dítě by bylo na straně připsáno jejich bratrovi. Ne? A tak se také stalo, že jeden z nich, to také se vykládá špatně, jsem tady v úzkém kruhu, takže mě promiňte, že někdy jsem důvěrnější. Onan, co se s tím nadělal? Psychologie se toho chytla. Je to dát pojem onan je. A to s tím onan nemá vůbec co dělat. Ten onan se prořešil tím, že nechtěl, aby ta Tamar s ním měla dítě. A proto se toho semene zbavila nějak jinak. Aby to není. Samozřejmě byl usmrcen. A když jsem se ptal, kde ještě v rabina pražského, není to příliš kruté,
zabít hned na takový přečin. On říká, ale ne, to se jenom myslíte. Bůh dá, Bůh vzdal, on by stejně po čase zemřel. Ale z toho se pak vydržá ponadě. A v důsledku toho potom obrovský tah proti onanii mládeže, že jako něčemu bezbožnému a dokonce nezdravému. Angažovali se v tom i lékaři, ne? Ale každý mladý muž, myslím, na kterého dostali, že neví, co s tím, co se... Dneska už je onanie viděna neutrálně. Není přeznamenána něčím záporným, protimořským, anebo něčím, co vede menšímu zdraví. Ne, že bych to doporučoval, ale to se jenom ukázat, jak některé ty postavy. A ta Tamar byla tak odvážná, že když to nevyšlo s žádným svých bratří, že tak o velké slavnosti, takové stříži ovcí, což byla obrovská několikadenní svatba, kde se pilo víno a kde se tancovalo a dělali se různé zábavy. Takže ten Juda poloopilý se ubíral z těch míst a tam viděl na místě, kde se dávali nevěstky. Tam seděla taková záhadná žena. A jak byl tak poloopilý a chtivý nějakého dobrodružství, tak je oslovil, on ji nepoznal, ona byla záhadná žena. A když se jí ptal, jakou odměnu jí má dát, tak ona řekla, já nechci peníze. Dej mi svůj úl a svoje žezlo. To jí dala a to jí pak zachránilo, když potom byla objevena jako s břichem, bylo stanoveno, že bude upálena, byla už vedena na hranici a to všechno řídil Juda. Tak ona se obrátila a řekla, nejdříve posuďte, komu patří tyto insignie. I hned se Juda zastyděl, zastavil proces a byla potom ve zvláštním domě. A ještě tam byly nějaké další dohry s těmi dětmi. Čili mě poutají v té čerbě také tyto ženy dobrodružky. Poněvadž žena jako taková, nesnad všechny, ale obě dvě po mé levici a pravici, vědí, že v ženství patří také velké dobrodružství, které se může povést a také nemusí, že? A ta Tamar je představitelkou smělé ženy. Není to představitelka nějaké putičky, která si dá všechno líbit a která si myslí, že když sehne hlavu jako ovce nebo kráva, takže to je to pravé ořechové. Čiže to je také typ, který někoho láká. Pak je tam ta Judit, kterou jsem zmínil, ta je vykreslená velmi barevně. Ukázala, že je chytlejší než muži. Použila své ženské krásy, podobně jako jinde Ester. Vloudila se do toho Tábora. Byla perlustrovaná, ale ona oznámila, že ona přichází, protože je velmi nespokojená s Izraelci. Je to takový břidilové, že oni nevědí, co se děje, ale ona to ví. Ona ví, že tento generál ovládne svět. Dokonce, že Hospodin jí to tak ukázal. Takže ona je povinná jít za ně. On byl úplně okouzlen, jednak její krásou, jinak tím, jak mu nahnala těch lichotek. Prostě to každá může dojmeš. Chcete mu říct, že tak mu řekněte, že je ducha plný krásný. A nebo něco si vymyslete, že na to každý, že na to tak nenaletí. Může ano. Může to naletí vždycky. To hloupější. Žena si to zváží, tak ještě podělá přes prsty. No, taky to někdy, ale málo kde. A tak se dostala do toho Tábora, až se dočká veliké slavnosti, kdy opilý generál si chtěl užít zatáž do svého stanu, s tím Judit počítala, velmi silně se opil, takže ona ho potom jenom
rukama, s plavýma rukama jako odtlačila a použila jeho meče a usekla mu hlavu. Ještě to podání knize Judit zdůrazňuje, že musela dvakrát chtít. Takže nebyla dost silná, že? Takže já si vždycky představuji, že do půl krku, takže nestačilo to, tak se zmožila a ještě ze všech sil, až ta hlava polítla. A ta byla dána do nějakého vaku a pak se velmi zvožně proplížili, pač měli nějakou možnost procházet. Či to je další typ ženy. Ale pak jsou ovšem výsostné typy. Je. Ještě před nimi budu mou milovanou a nejzajímavější postavu je Miriam, starozákonní Miriam, je, která s Aaronem a Mojžíšem tvořili jakousi trojici, která udává všechny možné legitimní tradice, podání, směry, které byly před nimi. Je. Ale najednou slyšíme, že ta Miriam byla osočena, dokonce Mojžíšem, a on na ní seslal malomocenství. A Židé říkají, je to svatá kniha, ta Bible, je to všechno v pořádku. No ten Mojžíš se věděl, proč to udělat. Poté i toho malomocenství zbavil, že ale toto je prorokyně, která vystupovala s takovým svým souborem dívek, které tloukly na bubínky a které tancovaly. A její svědectví je velmi významné. Takže to je můj tip, kdybych měl stáhnout do osudí. Že? Ale pak jsou tam ta Miriam, ta Marie novozákonní, která je nádherně vykreslena. I Alžběta Elizabet je také velmi krásně vykreslena. A u té Marie, to jsou staré spory, které nechci řešit, si myslím, že je silnější výklad, že to byla prostá izraelská dívka, kterou Josef, už trochu stárnoucí muž, podle tehdejších obyčejů jako přijal, je to tak, takový zvyk byl tehdy, aby uchránil hanby. Ale to všechno je v pořádku. A to učení, že byla takzvaně neposkvrněná. Vidíme už, jak ten termín neposkvrněnost je závadný, že? Poněvadž sperma je skvrné. Být neposkvrněný znamená nemít žádné pohlavní zážitky. To je svaté, že? Takže potom církevní otcové spekulovali, pač, jako muži přece měli nějaké ty představy a nějaký takový zázrak je tak hnedka neomráčil. Takže přišli na to, že se možná Ježíš narodil uchem. Velmi krásná myšlenka. A podobně. Ale nejen, že ta Maria byla nedotčená, ale katolíci jsou velmi důslední myslitelé a když už něco začnou, tak jdou zatím dál a dál. I její maminka, té Marie, byla také svatá, bezhříšná, neposkvěná. Že? No a potom tato Marie, prostá izraelská dívka, která byla veliká v tom, že byla poslušná Hospodinova slova, andělského slova Gabrielova, byla vyvýšená až na nebesa, na jednom pozdním koncu. Já se pouze raduji z toho, že na nebi, když bych byl katolíkem, nebo třeba katolíkům, máme jednu židovku, je, s nosem. Na některých obrazech malířů je to potlačeno, aby to bylo árištější, že? Ale ať se to tak nebo tak, nejsem proti tomu, že tam je nějaká nahoře nějaká žena, nosatá židovka, která spolu s Ježíšem rozhoduje o osudech tohoto světa. Ne? Ne, že by bylo proto. Ne? Mariánská úcta je na místě. Reformátoři znali mariánskou úctu. Hus znal mariánskou úctu. Většinou reformátoři věřili v neposkvrněné početí. Ale my, ona je velkým svědkem, je
spoluzakladatelkou Jeruzalémského sboru, prvního sboru na světě, že je to osoba, která prošla velkým trápením, když její syn neposlouchal a když ho hledala, že, tak ji nepustil do toho kruhu a řekl, no kdo je má matka? Kdo? Co můj věř? No vy tady v tomto kruhu. To muselo být pro tu matku hrozná rána. Ale pochopila, že to boží mateřství je něco jiného. Její duši potom pronikal meč, jak víme z Bible, a stála pod křížem, stála v čele sboru a vytvořila jednu z takových krásných církevních tradic. Takže Marie i Miriam, já se dám trošku dohromady, moje dcera se jmenuje Miriam, ty bych možná postavil na to první místo. Pak by to byla Tamar a nakonec Judit, ale vynechal jsem všechny ostatní, abych neměl místo pro svou vlastní volbu. No, takže...